Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, máme něco kousek po 19. hodině a vítejte při druhém dílu pořadu o investičním fondu Konsus, ze kterého byly vyvedené peníze, které následně byly použité k financování strany ČSSD při jejich výhře v roce 1998. Naším hostem je doktor Jan Mareš. Pane doktore, vítejte. Dobrý večer. A detektiv Zbyněk Prousek z institutu Aleny Vitáskové. Zbyňku, taky vítej. Dobrý večer. Úvodem pořadu chci ještě podotknout a zdůraznit. Pokud níže účastněné a jmenované osoby nebudou souhlasit s výpovědí, budou jí chtít rozporovat a uvést věci na pravou míru v souvislosti s jejich osobou a vlastním angažmá a okolnostmi, za kterých je budeme citovat, máte k případu konkrétní fakta nebo informace, kterými můžete doložit vaše tvrzení, klidně se mě prosím ozvěte. Napište mě na studiový e-mail uvedený pod studiem Tapin Radio v sekci studia na stránce svobodný-vysílač.cz a můžeme se dohodnout. My vám velmi rádi poskytneme exkluzivní prime time, to znamená hlavní večerní vysílací čas s poslechovostí několika desítek tisíc posluchačů. A můžete klidně vyložit vaší vlastní verzi ze svého pohledu. Naším cílem není nikoho poškozovat, osobně proti nikomu nic nemám, ale naším cílem je dopátrat se skutečností tak, jak všechno reálně probíhalo. Takže skutečně nemáme problém, pokud se cítíte být poškození verzí líčeného příběhu nebo třeba i negativními okolnostmi kolem vaší osoby. Zavolejte v pohodě, domluvíme se, absolutně žádný problém. Rozhodně je to lepší, než si honit triko kdesi na soudech a podávat trestní oznámení, honit se několik let a za 2-3 roky, víme, jak rychle pracují naše české soudy, nikdo nebude vědět, o co vůbec šlo. Zatímco takto bude kauza ještě v živé paměti lidí. Jednoduše nabízíme férový přístup na bázi dohody. My jsme v prvním díle probrali začátek této kauzy, to znamená vstup doktora Jana Mareše do investičního fondu Konsus, následně velmi neprůhledné praktiky, které potom vygradovaly v údajnou sebevraždu Karla Šinzy, u kterého bylo schovaných 70 milionů. 70 milionů, z níž část byla použita prý pro financování ČSSD v roce 1998. A následně byl doktor Jan Mareš, kterému patřila většina z těchto 70 milionů, zatčený. Karel Šinza nejprve předal tyto peníze podle jeho vlastních slov předsedovi představenstva investičního fondu Konsus Vratislavu Šlajerovi. Následně došlo k jeho sebevraždě. Nevíme, ze jakých okolností, nicméně jsou to velmi záhadné okolnosti. V roce 1998 tedy ČSSD vyhrála volby pravděpodobně s pomocí těchto peněz z investičního fondu Konsus. A rok poté, nebo necelého půl roku, až 3/4 roku poté, proběhlo zatčení doktora Jana Mareše, konkrétně 23. března 1999. Na konci minulého dílu jsme si prozradili, že se jednalo o čistou politickou objednávku, protože okolnosti tohoto zatčení jevily velmi nestandardní znaky. Po 48 hodinách jste byl, pane doktore, z cely předběžného zadržení převezený do vazby. Jaké obvinění vám sdělili pro to, aby vás následně ve vazbě mohli dále držet? Tak bylo mi sděleno obvinění pro podvod, že jsem údajně měl dát pokyn k převodu akcí na náš účet a tyto prodat a peníze si ponechat. To byl tedy jako ten, ještě takhle ve stručnosti řeknu, toto byl jako to obvinění. To znamená, že oni to přesně hodili na vás, přesně to, oni... co jste vlastně vy nedělal. Ano, já jsem vždycky říkal, já jsem jako měl svůj majetek, já jsem neměl žádný zájem, proč bych něco zcizoval, když to bylo moje. To nebylo jako no to je vlastně úplně logická podstata toho vlastně. No, já jsem jim říkal, že já jsem nenakládal nikdy s ničím jiným, já jsem to prostě jenom chtěl ochránit před tím, aby nedošlo k tomu ukradení, abych o to nepřišel, že jsem těch 20% tam měl, dále jsme je měli. A nic víc jsem s tím nechtěl, chtěl jsem, aby to zůstalo v té úschově, aby se pak rozhodlo, jak to bude tedy dál, ale bohužel došlo k tomu, že pravděpodobně pan Šimsa jim tedy ty peníze předal, tím jsem o ně přišel, tím vlastně jsem, ještě zase jsem vlastně poškozený. Před tou jeho sebevraždou, ano. No, to znamená, že vy jste trávil potom 33 měsíců ve vazbě, ale kde to bylo, kde jste trávil, jaké tam byly podmínky? No tak byl jsem ve vazbě na Pankráci,
podmínky teda jsou tam zoufalé, to asi většina, nebo možná většina neví, možná ale prostě, no, je, možná i dodnes to tak je, teda myslím si, že je, ale tak to znáte. Co to znamená prostě, zoufalé? No, tak cela, která má nějakých, já nevím, 8 až 10 metrů čtverečních, sama ve třech lidech, zavřený vlastně celý den, to je daleko horší než výkon testu, protože vlastně máte jenom hodinu vycházku, myjete si jednou, maximálně dvakrát týdně, a záchod máte na celé, kde je vedle hned stůl, kde jíte. A vlastně takhle trávíte v nervech vlastně celou tu dobu. Já jsem třeba i chtěl sloužit kauci nebo cokoliv, abych k tomu soudu mohl chodit. Bylo to vyšetřené, takže nebyl důvod, abych prostě na vazbě byl. Vy jste říkal, že jste byl ochotný podat kauci k tomu, aby vás pouštěli k soudu, to znamená, vy jste nemohl navštěvovat soud? Ne, teď to myslím tak, že v případě, že mě propustili, tak jsem byl ochoten sloužit kauci a samozřejmě k soudu bych se dostaloval, já jsem tu věc chtěl vyřešit, že jo, já jsem prostě neměl důvod, abych nešel k soudu, já jsem se domníval, že existují objektivní soudy a že prostě tuto věc dostane nějaký objektivní soudce a že ji správně rozhodne. To byl prostě moje ta, já jsem věřil v právo. Tehdy ještě. Jak dlouho jste ve vazbě byl zadržovaný? No, o nich vlastně 33 měsíců. Ty důvody se prostě vymýšlely, prostě to byly úplně nesmysly. A dokonce jednou jsem i složil kauci, to mi tehdy, myslím, to byl státní zástupce, mi to tehdy jako povolil, ale pak to zase zamítl soud. Takže já jsem vlastně z té vazby, já jsem byl furt vlastně těch 33 měsíců ve vazbě. Jediné, co bylo, že prostě tím, že ten soudce tu věc řešil tak špatně, takže se mu to jako z toho vrchního soudu vracelo do doby, dokud to soudila paní doktorka Pižová. Pak už samozřejmě došlo ke změně té soudkyně, takže pak už to bylo jinak, ale prostě ten proces byl vedený takovým způsobem, že vlastně to se vlastně nejednalo o proces. To byla vlastně taková soudní poprava tím způsobem. To znamená, že vy jste byl 33 měsíců ve vazbě, tedy dosáhl jste maximální délky pobytu ve vazbě, jaká je povolená vlastně zákonem, že není bez rozsudku. Ano, ano, ono je teda jako 3 roky, ale já jsem měl kratší tu přípravnou fázi, tudíž já jsem dosáhl maximální soudní vazby. Mě vlastně propouštili na to, že už déle jsem tam ze zákona být prostě nemohl. Ale ještě připomínám, že teda jsem podával i stížnost k Evropskému soudu, kterou mi přijali s tím, že ta délka je neoprávněná. Takže jako to byl jediný soud. Protože je to strašně dlouho a vlastně ta věc by měla být vyřešená rychle, jestliže tady měli důkazy a tvrdili svoje, tak jako nechápu, co trvalo 3 roky. Že? To je strašné, 3 roky ve vazbě vlastně bez rozsudku. To je tedy drsné, to znamená, že vy jste byl následně tady propuštěn na svobodu, protože jste být propuštěn musel podle zákona, už to nešlo déle protahovat. Co jste potom dělal? Vy jste se asi aklimatizoval zpátky do té společnosti, protože přece jenom 3 roky ve vazbě v jedné místnosti, to je celkem záhul i na psychiku zdravého, silného chlapa. Když jste se potom zpamatoval z toho věznění, 3letého věznění bez rozsudku, co jste potom následně dělal? Vy jste si potom začal opatřovat materiály? Ano, samozřejmě, tak já jsem věděl, jak to je, takže já jsem prostě jenom potřeboval zjistit, kde jsou dokumenty, jako, kde se dají získat, že jo, já jsem se snažil někde sehnat věci, které měl ten pan Šimsa, něco o toho pana doktora Popoviče, prostě tyhle ty záležitosti, dosáhl jsem se k ním teda někdy docela náhodou, ale prostě nakonec jsem ty materiály dohromady dal, dal jsem dohromady materiál, kde se předává peníze pan Šimsa, panu Šlajerovi, dal jsem dohromady nakonec i tu smlouvu kupní, originál se nalezl, nalezl jsem vlastně i některé další doklady, které jsem ani nevěděl, že vůbec jsou podepsané. Uh-huh. Na všechny doklady jsem potom už z opatrnosti dělal znalecké posudky, protože to prostě, já to nepoznám jako laik, co ten doklad je, že to prostě úplně všechno nepoznáte. Takže na všechny jsem si nechal udělat znalecké posudky, takže dneska mám vlastně v rukou doklady, které jasně dokládají, jak to celé proběhlo. Jak jsem prostě byl vlastně obviněn z něčeho jenom proto, aby se zakryla trestná činnost někoho jiného. Abyste byl v podstatě uklizený, abyste nemohl ty dokumenty opatřovat ještě předtím. To znamená, že vy jste si potom následně nalezl dokumenty, které prokazovaly, že peníze, které měl ve svém držení Karel Šinza, byly předané ještě před jeho sebevraždou Vratislavu Šlajerovi, tehdejšímu šéfovi představenstva investičního fondu Konzus, jenom pro posluchače. Ano. Tak. Našel jsem tyto dokumenty, našel jsem i tu kupní smlouvu, kterou jsem podepisoval, kde je podpis pana Šlajera, a našel jsem i teda tu listinu, kde vlastně se popisuje, jakým způsobem pan Šlajer sfalšoval a nebo jakým způsobem prostě nakládal s dokladama společnosti, aby se nepřišlo na to, že to dostal.
Následně tedy proběhl soud, kterému předsedal soudce Kamil Kydalka. V jakém spojení, nebo máte informace, v jakém spojení je soudce Kamil Kydalka s ČSSD? Protože vy jste tento proces označil jako politický. To znamená, v jakém spojení je soudce Kamil Kydalka s ČSSD? Tak tam proběhla taková záležitost, kterou pan soudce Kydalka sdělil mému advokátovi, panu docelu Širokému. To je byl advokát ex offo, já svého samozřejmě měl, ale to je ještě další věc. Tak tehdy, když začínal můj proces, tak pan soudce Gross, což je teda jenom shoda jmen s tím politikem, tak, no to jenom upozorňuji, protože by to tak vypadalo, že tak ten vlastně šel a navštívil pana soudce Kydalku a prostě nabídl mu nějaký úplatek nebo nabídl mu nějakou prostě odměnu s tím, že aby mě odsoudil. Takže to bylo... To je velmi silné tvrzení. Mm-hmm. Na pana soudce Kamila Kydalku máte nějaké větší důkazy o tom, že opravdu tak byla Kamilu Kydalkovi nabídnuta nějaká odměna za vaše odsoudení? On to sám řekl panu doktoru Širokému, ale já musím říct, že on tehdy tvrdil, že on tedy nic nevzal a že prostě toho pana doktora Grosse poslal tedy někam, jo? Takže on to jako takhle jako to nepřijal. Že to jako nepřijal a že se tím nezabýval, ale pan doktor se optal, proč tady nepodal trestní oznámení, tak něco v tom duchu, že to se mezi kolegama prostě nedělá, nebo něco v tom směru. No. Ale jako soudce ví, že je to trestný čin, že už i nabízet úplatek, nebo už i ovlivňovat teda soud, takže jako to, ale pan Schleyer, on ty věci takhle dělal, on toho soudce znal, takže navštívil toho pana Grosse, aby mu to zařídil. On pak zařizoval i další věci, on pak i na, třeba na ústavním soudu, když jsem měl stížnost, tak musela jedna soudkyně odstoupit, protože pan Schleyer s ní jednal o tom případu. Takže prostě vlastně zvenku furt ovlivňoval to moje řízení. Aby, on to prostě zvenku si zajišťoval, on měl v tu dobu velký politický vliv, tím, jak jim dal peníze na kampaň, tak vlastně si získal velké známosti, no a co si budem co povídat, prostě oni mu pak zase na oplátku pomáhali se svýma známostmi. Rozumím. To znamená, abychom se tedy vrátili k té základní ose našeho příběhu, Kamil Kydalka, soudce Kamil Kydalka. Máte nějaké informace, indicie, které by nasvědčovaly, že měl silné vazby na stranu ČSSD? Tak tohle je těžko říct. Já prostě jenom vycházel z toho, jak ten proces probíhal, kdy vlastně on vlastně řekl, že jako vůbec ho nezajímá, co jsem zač, nebo jako jak jsem žil, nebo tak, že mě tak jako tak odsoudí, co řekl mojí matce na chodbě soudu. A ještě předtím, ještě v době řízení, že jo, nebo skoro možná před ním začátkem, vlastně ignoroval jakékoliv naše důkazy. A já prostě říkám, nemůžu říct, že prostě znám nějak konkrétní kontakt, který na ČSSD měl, nebo jak jednal, ale já jenom prostě vycházím z toho, jak ten proces probíhal a jakým způsobem se choval. Soudce Kamil Kydalka mimochodem se nechal slyšet s tím, že tehdejší Zemanův poradce Miloslav Šalouf si chodil do H-systému každý měsíc pro peníze a část z těchto peněz šla podle Kamila Kydalky do pokladny ČSSD, které Miloš Zeman tehdy šéfoval. Myslíte, že investiční fond Konzus byl další takovou malou domů pro ČSSD, podobně třeba jako peníze nebo část peněz z H-systému? Tak samozřejmě, tak já jsem s panem Šlerem několikrát jednal tehdy a on to říkal rovnou, on říkal, my prostě jsme fond založený pro ČSSD, to je prostě fond ČSSD, který bude prostě financovat, bude dělat všechno a já za to budu mít prostě nějaké svoje výhody. Tohle to mi řekl, takhle to prostě bral, takhle to bylo. A taky k němu chodili, že jo, k němu chodilo spousta lidí, na ten měl Václavské náměstí, a spousta politiků a osobností a soudců tam chodila chlastat a chodila tam prostě si pro peníze. Jak probíhal tedy následný soud, kdybychom to měli pojmout chronologicky, jak probíhal ten soud? No tak já jsem vlastně na to první jednání přijel, tam vlastně nebyl můj advokát, který byl přípravným řízení, pan doktor Werner. Soudce mi řekl, že prostě advokáta nemám, já říkám, ale já jako advokáta mám. Že? Jaroslav Werner, plnými jmény, Jaroslav Werner. Ano. A mu říká, ne, to vám prostě neuznávám a dostanete ex offo. Tak já už jsem prostě tady říkal, dobře, no tak asi je to soudce, no tak asi má pravdu. Takže prostě dostal jsem ex offo. Samozřejmě mi doktor Široký říkal, že to byl pak ten můj tedy advokát ex offo, kterého mi soudce dal, že mám právo na svého advokáta, že nemusím jako mít ex offo, když mám svého. Když má, do dneška má založenou plnou moc na spisu, pan doktor Werner, takže on je vlastně mým advokátem stále, on nikdy nevypověděl. Takže jsem byl souzený bez advokáta svého. Měl jsem teda ex offo, nemůžu říct, pan doktor Široký se snažil a musím říct, že na to, jak
na začátku byly vztahy mezi ním a soudcem korektní, tak na konci byly úplně strašné, protože vlastně soudce nerespektoval žádná naše práva. On vedl ten proces. Tomu se potom dostaneme, to je velmi důležité, ale abychom jaksi postupovali chronologicky. Vaším splnomocným advokátem tedy byl doktor Jaroslav Werner, soudce Kamil Kydalka ho k jednání soudu nepředvolal a soudce Kamil Kydalka vám stanovil místo toho advokáta ex offo, a to je zajímavé, advokáta Víta Širokého z advokátní kanceláře nyní aktuálně Felix a spol. Vít Široký, to je špičkový a známý právník mimochodem v trestním a přestupkovém právu, který třeba zastupoval Ludvíka Lukšíka ohledně kauzy nanodisku nebo nanočipů na Kypr. Doktor Vít Široký obhajoval třeba pražského lobbystu s aktivními vazbami na ODS Romana Janouška v té kauze stražení Vietnamky v Praze. To byla ta kauze před, já nevím, 5-7 lety, nebo kdy to bylo. To je taková parta prominentních advokátů, Vít Široký, Richard Maleček, Josef Doucha, Tomáš Sokol a tak dále. Nicméně, abychom se vrátili k doktoru Vítu Širokému, na toho dokonce soudce, jak jste jmenoval ty vztahy, které se potom velmi rapidně zhoršovaly mezi soudcem Kamilem Kydalkou a doktorem Vítem Širokým, tak dokonce Kamil Kydalka na Víta Širokého podal dokonce stížnost u České advokátní komory. Proč? Já ještě, jestli vám dovolíte, bych si jenom se zmínil k tomu, že je tak výborným advokátem. On v tom roce 99, tak známý nebyl. To byla náhoda. Já ho někdo doporučil, já jsem s ním mluvil a on říkal, že v případě, že by ho určil ex offo, že by to vzal. Takže v tom duchu, a že pana doktora Kydalku zná, že spolu byl někde na horách a tak dále, že snad jako bude to soudit rozumně. To byla tahle věc a potom ho soudce určil. Já jsem na to neměl potom žádný vliv prostě. Uh-huh. Nějakým způsobem to takhle proběhlo, já jsem si ho nevybíral. Že jo? Ale musím říct, že... Ano, bylo vám předělený. No, ale musím říct, že jako je to advokát velice dobrý, to souhlasím. A že jako viděl, jak ta kauza probíhá, co to je, a že prostě mě pak hájel opravdu úplně s vypětím všech sil, nebo já bych to řekl prostě, snažil se maximálně o dosažení spravedlnosti, ale bylo to úplně zbytečné. A to se omlouvám, to se mnou odbočil. Teď bych se teda vrátil k tomu, jak to tam probíhalo. On právě pan doktor Kydalka tehdy, jak odnesl si dokumenty z toho trestu, jak jsme o tom již mluvili, tak on vlastně vytáhl toho soudu, řekl, že to jsou nějaké falsifikáty, no a my jsme ho požádali, já jsem ho požádal, jestli bych se mohl poradit s advokátem, co, jak v té věci dál postupovat. A on mi řekl, že mi teda poradu s advokátem neumožní s tím panem Široký. No ale pan doktor Široký říká, ale to nemůžete, prostě klient, jsou to nové věci, my se potřebujeme poradit, co s tím jako můžeme dělat, a jakým způsobem s tím prostě naložit. No tak mi pan, tak no prostě vznikla tam obrovská tedy jako taková hádka. Myslím, že i paní státní nástupkyně tam navrhovala, ať se mi tu rozmluvu povolí, ale pan doktor Kydalka rozhodl, že ne. Takže jsem musel jako oficiálně požádat, že žádám o to, aby mi byla umožněna prostě porada s advokátem. On to zaprotokoloval a napsal, že žádosti se nevyhovuje. Tak pan doktor se tedy naštval a požádal, že až jdou předsedovi soudu, že by si tam měli vysvětlit teda otázku, jak vést toto řízení, a odešel za tím předsedou soudu. Na základě tohoto jednání tedy pan doktor Kydalka na něj dal stížnost na advokátní komoru, aby ho vyloučili z advokacie. A já jsem tedy samozřejmě měl ten protokol a později, když tedy došlo k tomu, že pan soudce Kydalka vydal rozsudek, který mu pak ten vrchní soud zrušil, tak tam jedním z důvodů bylo, že on mi nepovolil poradu s advokátem, což je prostě takový základní právo. Já jsem byl v vazbě, já jsem se neměl kdy jak s ním radit, že? Já jsem nevěděl, co tam prostě bude. No a vrchní soud to vrátil s tím, že tady žádné pochybení u něj neskladává. Tak to jsme se jako divili. Později tedy pan doktor šel, vyndal ten protokol z toho spisu, nebo se udělal si kopii, a zjistilo se, že tam to ne je vymazáno, že v tom někdo zasáhl do toho protokolu a žádosti se nevyhovuje, vymazal to ne, takže tam vlastně bylo, že žádosti se vyhovuje. Jako všichni jsme tam seděli, všichni víme, jak to tam probíhalo, takže to bylo stejně jako zbytečné, ale prostě pan soudce Kydalka šel a sfalšoval protokol prostě proto, aby se to nemohlo vrátit, aby tady nebyla taková závažná vada v tom řízení. K dalším věcem toho soudu se potom dostaneme i jednotlivě. Budeme zatím tedy pokračovat dál. Vy jste si, pane doktore, tedy povšiml falšování protokolu v rámci toho slůvka povolit, nepovolit, respektive povoluje. Ano. Vám měl být také ale zadržený dopis mezi vámi a advokátkou magistrou Lehárovou. Jak k tomu došlo, když vás vlastně zastupoval advokát Vít Široký? Tak já jsem ještě jednak pan doktor Široký si vzal jako koncipientku, ona mu vypomáhala s tou kauzou.
Ona mě prostě ve vazbě navštěvovala a já jsem potřeboval vyřizovat i nějaké další věci, třeba, já nevím, právní, které jsem potřeboval. A já jsem jí měl na plnou moc a podle zákona mě prostě advokát prostě ve vazbě navštěvovat může a já s ním vedu korespondenci, na kterou nesmí nikdo prohlížet. A prostě pan doktor Kydalka zjistil, že tedy píše advokátovi, jinému než koho mi zvolil. A ten dopis tedy vzal k soudu, nebo ho dostal nějak k soudu. U soudu řekl, že tady zadržel teda můj dopis neoprávněný a že žádá o vysvětlení. Já jsem mu vysvětlil, že je to moje advokátka. Pan doktor Široký mu řekl, že on jí dal substituční plnou moc. On řekl, že ho to nezajímá, ten dopis otevřel a prostě ho přečetl. Jo, to byla to vlastně moje korespondence tedy s advokátem. Takže takhle to prostě probíhalo. Toto bylo jeho jedno řešení, prostě si dělal, co chtěl a bylo úplně jedno, jestli teda porušuje nějaké moje práva nebo ne. Zbyňku, jaké momenty, jaké okamžiky v rámci vývoje tohoto příběhu ti připadají jako důležité, které by si chtěl vyzdvihnout a okomentovat případně? Tak dělal jsem si tady poznámky, jak tak říkajíc, jako divej. Ale tak určitě jsem silně navnímal, jak tam říkal pan doktor Mareš, že policie se tím vůbec nezabývala a policajti to vůbec nezajímalo. Já si myslím, že to není příběh 20 let starý, to je totiž stará a stále aktuální pravda. Ona totiž, mi to připadá, že to přežívá, že opravdu policie se zabývá a nezajímá jenom tím, čím chce. Pak tady byla řeč o osobách nebo o penězích H systému, to mě trošku cvrklo do ucha, protože v jedné z mých kauz taky prochází člověk, který byl velmi blízký H systému. Od toho H systému se dostaneme až do firmy Ecocement a je to také velmi zajímavé. A co je na tom ještě zajímavější, že když jsem k tomu podával poznatek na NCOZ Policie České republiky, tak tento poznatek skončil na obvodním oddělení, tak jako profesionálové organizovaného zločinu vyhodnotili, že to vyřeší mělnické místní oddělení. Čili to je jen taková vsuvka. Ale ten základ je prostě opravdu, jak to tady poslouchám, je to hrozný a musí to být hrozný i pro ty naše posluchače, protože třeba jsem si udělal poznámku odmítnout advokáta prostě obviněného, obžalovaného, to je porušování nějakého prostě ústavního principu, to je přesně to, o čem se v tom spolku našem bavíme, o ty ochraně a podpoře lidských práv a svobod. To je jedna z základních lidských práv a svobod, je právě právo na obhajobu. Čili to, co tady pan doktor Mareš popisuje, je hrozný zrcadlo justice, hrozný stav prostě. Trošičku mě to, dokonce jsem si tam vybavil kauzu pana doktora Ráta, jo, který prostě s tím mě to tak, nevím proč mě. Tak teď se nám přerušilo spojení se Zbyňkem Prouskem. Doufejme, že se znovu obnoví. Případně ho budeme muset obnovit my technicky nějakým způsobem. Možná došlo i k výpadku proudu. To nevíme, protože on tam měl takové pofidérní podmínky, Zbyněk Proustek. Nicméně budeme tedy pokračovat v našem příběhu. Pane doktore, měl být také učiněný pokus o zjištění informací po věznici. O čem jste se s advokátem Vítem Širokým radil? Kdo měl učinit takový pokus? Protože to je další hrozná věc, kterou vůbec člověk by nečekal, že se může v našem právním státě vůbec přihodit. Pan doktor Kydalka dal věznici pokyn oficiálně, že mají prostě být přítomní jednání s advokátem, aby s ním neprojednával obchodní věci. A tak tehdy samozřejmě pan doktor Široký prostě rezolutně řekl věznici, že samozřejmě nic takového neumožní. Paní doktorka Lehárová nebo magistra Lehárová, když za mnou byla, tak přišel představitel věznice a řekl mi, že by jako měli jako zjišťovat, co si povídáme s advokátem, no ale že podle zákona to vlastně nejde. Takže jako, aby jenom mě upozorňuje, že se nesmíme bavit jako o obchodních věcech. A pak odešel. Tak jako věznice to pojala samozřejmě podle zákona. Ta samozřejmě nemůže být přítomná jednání mezi mnou a advokátem. To možný není. Já bych taky asi v tu dobu prostě s ním nejednal, že jo? Protože nejde se na to, já jako nějak moc tajemství jsem neměl, ale prostě to je prostě moje právo a je to věc, která je základním principem právního státu, že se smíte radit s advokátem, či nejste. Já jsem nebyl tehdy takový znalý tolik práva, že asi proto máte advokáta, že spoustu věcí neznáte, neznáte zákony, nevíte, jak se v nich orientovat a tak dále, čili proto ho máte. A já jsem prostě, bych s takovou věcí nesouhlasil, no ale
prostě pan doktor Kydalka dal věznici pokyn, no, tak oni tedy takovým způsobem splnili. No. Takže on vlastně jako dal pokyn, aby vlastně byli při jednání, mým jednání s advokátem, kde mám právo být sám. To je neuvěřitelné. No. Doktor Jan Mareš a detektiv Zbyněk Prousek jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte Studio Tapin Radio, kterého vás zdraví Vítek, a my po písničce budeme pokračovat dále a podíváme se také na průběh výslechu svědků, protože tam došlo také k velmi nestandardním praktikám. Hezký večer. Doktor Jan Mareš je hostem u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte stále Hovory u Klábosnice. Tento pořad natáčíme v cyklu pořadu Občané poškození státem s institutem Aleny Vitáskové. My se omlouváme za technický výpadek ohledně Zbyňka Prouska, kterému vypadlo spojení a nelze se mu dovolat. To znamená, že my budeme muset tento pořad dojet, doklepnout takzvaně s doktorem Janem Marešem bez Zbyňka Prouska. Ale to nevadí, já si myslím, že už toho nemáme tolik zase k řešení, aby Zbyňkovi muselo být přímo líto, že se nemůže účastnit toho konce našeho pořadu. Bohužel to musíme takto udělat, protože nemáme tolik času, abychom se pokoušeli obnovovat technické spojení a následně koumali, co se děje, co probíhá. Takže budeme pokračovat dále. My jsme před písničkou slíbili, že se podíváme na výslech svědků, protože tam došlo taky k velmi nestandardním událostem, které by bylo třeba popsat, proto abychom si uvědomili, jak ten soud vlastně probíhal a jaké nestandardní praktiky kolem toho probíhaly. Jak probíhal tedy ten výslech svědků, například svědek Kočí nebo svědek Pavlíček? Takže k té věci byl vyslechnut třeba pan svědek Kočí, který byl zaměstnancem naší společnosti a on měl na starosti převody akcí, nebo respektive chodil s disketou do střediska cenných papírů. A na dotaz soudce, zda jsem mu dal pokyn, nebo zda jsem dával pokyny k převodu akcí, tak řekl jednoznačně, že ne. Já jsem nikdy pokyny k akcím nedával, protože to dával jednak pan Šimsa a jednak to bylo oddělení, které se tím zabývalo, já to vlastně ani neuměl. Ovšem v rozsudku se potom objevilo, že pan Kučí potvrdil, že jsem mu dal pokyn k převodu akcí. To byla teda jedna z věcí. Druhá věc byla, že já měl také několik svědků, jak jsem třeba panu Šemsovi předával peníze. Já jsem mu je předával většinou, že to byly velké objemy, předával jsem mu je v kancelářích. A byl vyslechnut třeba pan Pavlíček, který potvrdil, že jsem panu Šemsovi předal ty peníze, načiž soudce prohlásil, že no, ale že neřekl zrovna, že jsem je předával koncusu, tak tím pádem, že jsem mu žádné nepředal. Pak vlastně byli vyslechnuti ještě vlastně advokáti z advokátní kanceláře Štrbík a to, kteří také potvrdili, že u nich jsem předal, nebo byly předávány peníze a ty zase soudce označil za nevěrohodné. Takže vlastně on veškeré jako buď důkazy neprovedl, a nebo prostě jakékoliv svědky označoval za nevěrohodné. Navíc bylo ze svědectví, kterým říkala paní účetní, že jí den před výslechem pan soudce Kydalka volal a že jí sdělil, že jestli se nedostaví nebo jestli nebude prostě vypovídat, že jí nechá zavřít. Takže tohle to byly ještě nestandardní kroky, které se teda odehrávaly v otázce výslechu těch svědků. Ono to řízení pan soudce vedl tak, že vlastně ani vlastně soudní řízení nebylo, dá se říct. To nemělo žádné atributy soudního řízení. To bylo horší možná než nějaké komunistické procesy. Vy jste byl tady odsouzený soudcem Kamilem Kydalkou na základě údajně sfalšovaných dokumentů bývalého předsedy představenstva investičního fondu Konsus Vratislava Šlajera na 11 let. Ve vězení jste strávil 9 let. Proč tak dlouho v podstatě? Tak takhle ještě předešlu jenom, že samozřejmě vrchní soud ty rozsudky panu doktorovi Kydalkovi, pokud tam byla paní doktorka Papežová, mu je vracel. S tím, že jsou nepřehledné, že jsou tam zmatky, že neodpovídají prostě těm výslechům a tak dále. Když mu asi po druhé to vrátila, tak bylo jednání soudu a tam mi pan soudce jednak přerušil poslední slovo a jednak mi nedovolil ani dokončit závěrečnou řeč, nechal mě na ní odvést. Já jsem od vrchního soudu dostal pokyn, že v případě, že soudce porušuje moje práva, že mám proti tomu brojit přímo tímto slovem. Takže já jsem proti tomu samozřejmě teda brojil na základě toho, no ale to se panu soudci nelíbilo, takže prostě vedl to řízení takovým způsobem dál. Ten rozsudek měl 150 stran, jenom abyste věděl. To je prostě obrovský dlouhý rozsudek a on mi ho vydal během asi hodiny. Já jsem byl na soudním jednání a za hodinu jsem měl 150 stránkový rozsudek. Takže ten rozsudek byl prostě předem připravený. Nebyl dělaný po řízení, nebylo rozhodováno po řízení, bylo rozhodováno už před ním.
Stejně tak, jako jsem říkal, že on potkal moji matku na chodbě, ona mu říkala jako něco v tom smyslu, proč se tak chová, a on řekl, že mu to jedno, že mě stejně odsoudí, ať si stejně nemyslí, že prostě o ten majetek jako přijdeme a že to bude prostě takhle. Čili to byly ty nestandardní některé věci mimo, teda, nebo v rámci toho řízení. V roce 2001 mě teda museli propustit, 2 roky probíhalo to odvolací řízení. Tam vlastně já jsem ještě předložil nějaké důkazy, co jsem tehdy našel, dal jsem tam i nějaké znalecké posudky, ale bohužel paní doktorka Papežová onemocněla a mě jako vyměnili soudce na tom vrchním soudu. Místo paní doktorky Papežové jsem dostal pana doktora Zelenku a ten mě odsoudil v nepřítomnosti. Já jsem byl tehdy v zahraničí a prostě nemohl jsem přicestovat, měl jsem lékařské potvrzení, že prostě nemůžu na to jednání přijet. On řekl, že ho to nezajímá a prostě ten rozsudek potvrdil. Takže takhle jsem v roce 2003 jsem byl vlastně odsouzen a potvrdil těch tedy 11 let. Já jsem poté vlastně utekl do zahraničí a vlastně až do roku 2013 jsem se s rodinou prostě skrýval před tím rozsudkem. Já prostě to řízení nepovažuji za vůbec za soudní řízení a ten rozsudek neuznávám. To prostě není rozsudek, to je nesmysl. A poté mě tedy 2013 zatkli v zahraničí, dopravili do Čech. No proč vás takovou dobu nezatkli v zahraničí? Oni vás nemohli najít? 10 no, let? Dá se říct, že asi ne. No. Prostě aha, nějakým způsobem, já jsem se to nějak zvláštně neskrýval, ale prostě nemohl jsem mít kontakty do České republiky, takže já jsem samozřejmě to, já jsem měl bohužel v té době, nebo to je jako naštěstí, ale měl jsem malé děti a já jsem se o ně musel nějak postarat. Takže jako vyznávat se to prostě strašně moc a je to vlastně, bylo to tehdy skoro maximum, co jsem mohl dostat a já jsem potřeboval se postarat o rodinu. Vy jste byl tady kde v zahraničí, lze to prozradit už teď? Mě vlastně chytli v Bulharsku. Já jsem předtím obchodoval třeba s Ruskem, v Bulharském a s těmhle zeměma a jako byl jsem v Bulharsku a děti tam chodili normálně do školy, normálně prostě jsme tam žili v nějakém pronájmu. No a prostě jednou přišli policisté a řekli, že prostě jako nás zatýkají, že na mě vydaný zahraniční zatýkač. No a prostě mě vydali tady do České republiky. A co bylo s dětmi, s manželkou v roce 2013, jeli s vámi dobrovolně, v podstatě oni je také odvezli? Ne, tak samozřejmě děti tam mohli zůstat, že to samozřejmě nebyl problém, ale oni zůstali bez obživy, takže pak to museli nějak jako řešit. Ale, no a pak vlastně víceméně mě tady přivezli, sem dali na různý, no a tam mě tedy jako nechali, tam vlastně mi tedy oznámili, že teda jako budu tedy vykonávat trest. No a po půlce tehdy se změnila vlastně výše té horní hranice z 12 let na 10, já teda mě zůstalo 11, já mám víc než je horní hranice. A to jsem nikdy nebyl trestaný, nikdy v životě jsem ani nestál před soudem. Jasně, k tomu soudce nepřihlédl. Ne, vůbec, toho vůbec jako nezajímalo. Ale dneska už je to i to z toho hlediska, že vlastně maximální hranice 10 let, tak bych jako neměl mít 11, že je to prostě, to jsem nesmysl, protože nemůžete mít víc než je horní hranice. A to jedině v případech, že by se jednalo o recidivu nebo nějakých zvláštních důvodů. To mi také nechtěli změnit, ať jsem dával několikrát návrhy, no ale prostě dostavoval jsem se tedy k soudům na podmíněné propuštění a ty mi vždycky vytýkali, jednak samozřejmě ten útěk a jednak samozřejmě to, že vlastně nějakým způsobem vlastně neuznávám ten rozsudek. Takže bylo dost těžké se z vězení dostat, až vlastně po 9 letech, to je po dalších 6 letech, mě tedy propustil soud ve Všehradech, kam jsem se dostal, že postupně, jak jsem vlastně plnil ty požadavky věznice na to, že prostě pracuju, že jsem nějakým způsobem jako chovám normálně, tak vlastně mi tedy dávali doporučení, aby mě propustili, dívali se, že mě nepropuští, ale prostě po těch 9 letech jsem se teda dostal na svobodu. Ano. To znamená, vy jste byl vsazený do vězení v roce 2013, 9 let je ale v roce 2022, nebo já tomu pořád nerozumím? Ne, já se počítám, se samozřejmě započítává ta vazba, takže vlastně 3 roky jsem měl na vazbě a vlastně potom jsem byl výkonu 6 let. 6 let, ano, takže v roce 2019 jste byl propuštěn. Ano, ano. Já bych se ještě vrátil naskok k tomu období před vaším uvězněním, protože ten váš případ byl podroben přezkumu na vyšších instancích soudu, třeba na vrchním soudě, kde byla soudkyně Papežová vyměněna za soudce Pavla Zelenku.
který měl třeba na starosti, to je také zajímavé, případ Davida Ráta z ČSSD. Tady vidíme, jak se ti stejní právníci, advokáti, soudci motají podezřele kolem konkrétních politických stran. Pavel Zelenka potvrdil rozsudek nižších stupňů soudu. Neshledal na tom nic závadného. Ne, že řekl, že je všechno v pořádku, že prostě to řízení bylo vedeno dobře a podrobně a že je to prostě naprosto v pořádku. A donesli se vám třeba informace, že by měly některé osoby ovlivňovat i další soudy? Jak k tomu mohlo dojít? Přece jenom člověk, pokud si narýsujeme situaci, že by jeden člověk mohl mít vliv na tolika mnohých místech, tak to je celkem těžko uvěřitelné. No tak já už o tom jako v podstatě nepochybuju. Já si myslím, že dneska lze ovlivnit úplně celý systém soudnictví, že v podstatě ten systém je na tom založen. Ono se navenek říká, že jako jde o nezávislé soudnictví, ale ono je nezávislé v tom, že vlastně soudci nemají žádnou zodpovědnost a že si můžou rozhodovat úplně jak chtějí a můžou potvrdit i naprostý nesmysl, to prostě nikoho nezajímá. Jestliže jeden soud rozsudek vynese, druhý mu potvrdí, tak máte pravomocný rozsudek. Jestli je to pravda, jestli tam jsou nějaké ty. To záleží jenom na těch soudcích, jestli si myslí, že by to mohli vrátit nebo něco s tím udělat. Pokud nechtějí, tak můžou napsat, že prostě je všechno v pořádku, neskoumat to, vykašlat se nějaká odůvodnění a prostě říct, že takhle to chtějí mít, takhle to prostě bude. Takhle funguje soudnictví. Měli se soudci přesvědčovat, že se nesmí provalit, že ČSSD byla financovaná z rozkradených peněz, právě třeba i z tohoto fondu Konzus? Tak to určitě, že jo. Já si myslím, že vůbec, jak jsem proces byl vedený, že to bylo právě proto, a jak jsem byl držen ve vazbě dlouho, proto, aby prostě se neprovalilo, že na ty volby, a tehdy oni vládli, že celou roku 98, že vlastně ty peníze pocházejí z černých fondů, když dávali najevo, že dělají akci čisté ruce, že oni, kteří vlastně jako vymysleli některé lumpárny, které se tady na té zemi odehrávaly a odehrávaly. Doktor Jan Mareš je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, my si zahrajeme písničku a po ní se vrhneme do posledního vstupu našeho pořadu. Už po propuštění doktora Jana Mareše v roce 2019. Hezký večer. Doktor Jan Mareš je hostem stále u nás na Svobodném vysílači. Tento pořad natáčíme v cyklu Občané poškození státem ve spolupráci s Institutem Aleny Vitáskové. Zbyněk Prousek, který byl také naším hostem, detektiv Zbyněk Prousek, nám bohužel vypadl v rámci našeho skypového spojení, které jsme improvizovaně tak to narychlo museli zrealizovat, protože jsme nebyli schopni v rámci koronavirové krize a nouzového stavu najít prostory, ve kterých bychom mohli natáčet náš rozhovor, což jsme původně tedy měli v úmyslu. Nicméně v roce 2019 jste byl propuštěn. Jak probíhalo vaše propuštění? No tak v podstatě, abych řekl pravdu, no prostě přišel jsem k soudu, podal jsem si návrh, přišel jsem k soudu, já jsem, pokud se týká věznice, všechno plnil, protože jsem pracoval i měl jsem prostě výborné posudky a tehdy ku podivu, protože mě třikrát nepustili v věznici Ostrov v Karlových Varech, tak ve věznici Všehrady ten soudce řekl, že prostě ten trest je velice dlouhý, skoro až nepřiměřený, nebo jestli tak řekl přesně, abych nespekuloval, tak i státní zástupce souhlasil s tím, že mi tedy podmíněně propustí na svobodu. To bylo vlastně. Záleží to na tom, kde jste přímo uvězněný, na libovůli tamnějšího soudce, kdy budete propuštěni třeba, nebo pokud budete propuštěni a státní zástupce vám to schválí? A nebo to je celoplošně, kdekoliv můžete být uvězněný, tak to soudí pořád ten týž soudce, který je na to určený. Ne, tak samozřejmě s každým podáním jednak máte, můžete mít jakéhokoliv jiného soudce, na soudy jsou na tom vlastně vybrání určití soudci, kteří dělají třeba jenom podmíněná propuštění. A pokud se týká, jakmile změníte věznici, tak samozřejmě spadáte pod jiný okresní soud a tím pádem i pod jiného soudce. To znamená, že to řeší okresní soudci, to neřeší jako celoplošně. Ne, to řeší vždycky konkrétní okresní soud. Řeší prostě tu věznici, kterou má jako spádovou, která pod ní patří. Vy jste si za těch 6 let potom výkonu trestu podával kolik žádostí o propuštění? Tak toto byla pátá. Pátá. To byla, myslím, pátá. To je neuvěřitelné. No. A na tom ostrově jste si podal 3 tedy. Ano. A všechny byly zamítnuté. Ano. Vlastně v těch Šehrdech tam byla jedna, ta byla také zamítnuta, až ta pátá vám byla povolena. Ne, já jsem měl ještě jednu, když jsem byl na Ruzyni, kde mě soudce propustil, ale odvolal se státní zástupce a protože to šlo na městský soud, tak městský soud to vrátil s takovýma přípisama, který v podstatě jsem nebyl schopen splnit. Tam bylo nějaké prokazování majetku a takové věci, tak já už žádný nemám, že? Ale prostě byla tam
prostě takové věci, které jsem nebyl schopen dokládat, takže jsem to musel vzít zpátky. A městský soud je problém, protože tam samozřejmě jsou vlivy jiných soudců, tam není problém, někdo zvedl telefon a zeptal se, jestli mě má pustit nebo ne, že jo, takže podmínky propuštění jsou zvláštní kategorie, kdy vlastně zase se spekuluje o tom, co ten člověk může nebo nemůže a jaký bude nebo nebude, takže ty řízení jsou subjektivní. Že? A proč myslíte, že vás drželi ve vězení takto dlouho? Co bylo tím hlavním důvodem? Protože vy jste pro ně už nepředstavoval nějaké významné ohrožení, protože oni věděli, že stejně jednou vás budou muset pustit. Ty podmínky vlastně budou stejné. No, tak já si myslím, že oni věděli, že já na svobodě se prostě nenechám, že já jako dál budu na tom případu pracovat. Taky když jsem si teď nechal vlastně teprve, protože tam to nezařídí se udělat ten znalecký posudek na pravost těch popisů, který prokázali, že všechny ty doklady, co jsem soudu dal, jsou pravé, že to je prostě to, že soud tvrdí, že je něco falzifikát jen tak, že se na to podívá, že to prostě nemá obdobu. Toho máme soudní znalce, aby oni vyslovili svůj nějaký exaktní názor. A na základě toho se má soudce rozhodovat, a ne, že já tam předložím třeba originál kupní smlouvy, řeknu, že to je pravé, dám si návrh na obnovu řízení a on mi řekne, že nic neprovede, že to je falzifikát. Tak přece, co, kde to žijem? Tak jednou prostě předložíte nějaký důkaz, jestliže je to věc závažná, a to samozřejmě je, tak by měl soudce se tím zabývat, a ne, co já jsem si podal několik návrhů na obnovu a všechny mi vždycky pan soudce Kydelka, protože to dostává se ten samý soudce, tak ten mi všechny vždycky zamítl, že ho to vůbec nezajímá, že je to, jim to úplně jedno, jestli prostě odsoudil někoho nevinného nebo ne. Jemu na tom prostě nezáleží, on jednou vydal nějaké rozhodnutí a to není o lidech, to je prostě o tom, že on si prostě nebude zbytečně dělat nějaké problémy. On už sám to jednou rozhodl, tak asi nechce ztratit i tvář, jak si v rámci té justice, když by vlastně spochybňoval svůj vlastní rozsudek. Ano. Já jsem se díky tomu, že jsem ty obnovy podával, tak jsem se i zabýval tím, jak vlastně se řízení o obnově povoluje, tak vlastně v České republice se v podstatě vůbec nepovoluje. To vlastně neexistuje, aby soudce povolil obnovu řízení. Městský soud za 5 let povolil 3 obnovy řízení, ale povolil je na základě zákona, nikoliv na základě návrhu. Zákona znamená, že třeba vás odsoudí v nepřítomnosti, takže on to musí povolit. Ale aby jako nějaký soudce povolil řízení na základě toho, že předložíte důkazy, kdyby měli odůvodňovat, že jste nevinný, tak prakticky to v České republice neexistuje. My jsme v tomto naprosto neprávní stát. Tady člověk přijde, zjistí se, že je nevinný, v Americe by se mu omlouvali, nebo i v Rusku. A tady vám soudce řekne, že na vás kašle, už jste byl jednou odsouzený, máte život pryč a je mu to úplně jedno. To jsou věci, to znamená, že vy nemáte žádné šance, vy v podstatě shromažďujete ty materiály za jakým účelem, protože vy vlastně nemáte šanci obnovit ten soudní proces. Já to beru takhle. Já to beru tak, že prostě jednou třeba se najde někdo, kdo to obnoví, a i kdyby ne, prostě když máte pravdu, tak nemůžete prostě na ní rezignovat. Jestliže prostě ve společnosti rezignujeme na pravdu a na spravedlnost, tak pak jaký má smysl tady nějakým způsobem existovat. Protože ta společnost je založená na tom, že jsme společenství lidí, který žije a jedná podle nějakých pravidel. Jestliže ty pravidla někdo musí dodržovat a někdo ne, no tak ta společnost asi je vadná a nemůže takhle fungovat. Takže já jednám z toho principu, že prostě je třeba, aby ti lidi, kteří vědomě lhali, podváděli, aby se buď dostali přes spravedlnost, nebo aby věděli, že nikdy nedám pokoj, že vždycky budu prostě si to svoje právo a tu svoji pravdu prostě prosazovat. Bylo to taky v komunismu, tak konec konců byli lidi, kteří na to třeba pan Honka doplatili životem, byli lidi, kteří, ne, třeba paní Horáková, že, taky prostě si stála se svou pravdou a odnesla si ji. No a prostě takhle to musíme brát, že jsou občas lidi, kteří se nevzdají. K tomu by se dalo přičíst i to, že vy, kdybyste měl pochybnosti o tom, za jakým účelem jste ty peníze investoval a proč vám vlastně byly odejmuty nebo že se vám ztratily, díky tomu převodu od Karla Šimzy v Vratislavu Šlajerovi, tak byste se vlastně snažil to nějakým způsobem ututlat příliš do toho, jak si nešťourat, nerýpat a snažit se nějak potichu z toho vycouvat. A vy v podstatě děláte pravý opak. To znamená, že už jenom to nám dává tušit, že vy jste na té pravdě toho zákona. Tak já to vím, já prostě mám svou pravdu a mám ji potvrzenou a mám ji dokázanou. Tady vlastně tomu brání, jenom spravedlnost brání vlastně tomu,
aby se prokázala ta spravedlnost. Prostě ty soudy jednají tak, aby se to neprokázalo. Ano. A zkoušel jste třeba psát dopisy na nějaké vládní představitele, třeba z ministryní spravedlnosti Marie Benešovou a nebo další? Tak já jsem předtím psal třeba paní Válkové, ta mi napsala, že už to bylo rozhodnuto mnoha instancema, že prostě už ty věci nechce nic dělat. Pak, že se to prostě různě projímá. Oni to vlastně vždycky odpálkovávali nějakým způsobem, že to prostě víceméně nezajímá. Je teda pravda, že teď mám teda ten znalecký posudek o té smlouvě, že teda skutečně to pan člověk podepsal, že to je pravé. Mám i ten doklad, jak jsem vám z ní toho citoval, že sfalšoval ty dokumenty, teda já ho měl i dřív, ale teď je i prokázáno, že to jsou pravé podpisy. Takže zase půjdu s novýma důkazama, zase čekám na obnovu řízení přes rok. No ale tak prostě říkám, já té si věci nezdávám a prostě do konce života budu bojovat o to, aby se ta spravedlnost prokázala. Když jde člověk do vězení, tak samozřejmě spousta přátel se od něj odvrací, protože se jednak bojí a jednak i částečně třeba i uvěří těm podvodným jednáním, ze kterého je ten pachatel obviněný, byť třeba jsou nepravdivé, člověk se nemohl ani pořádně bránit. A potom, když vyjdete ze vězení, snažil jste se třeba nějakým způsobem kontaktovat vaše bývalé přátelé, protože jste jich asi musel hodně ztratit díky tomu. No tak popravdě řečeno, jako většina přátel spíš, jak bych řekl, časem prostě odpadla, bylo to všechno hodně dlouhé. Ty opravdových přátel pár zůstalo a jak už je to v životě, prostě tady se prosije to, kdo je přítel a kdo ne. Kdo vám vlastně věří, nebo kdyby vám nevěřil, protože i ta stránka věci, že když máte přítele, tak je s váma i v době, kdy uděláte něco třeba, co neschvaluje, ale je i dál vaším přítelem. Že? Takže vlastně člověk musí říct, že zůstanou skutečně jenom ty praví přátelé, ale většina jich samozřejmě odešla a někteří, co jsem třeba s nimi podnikal, nebo tak si vůbec mě ani nechtějí znát, vůbec ani mě. Jako... V podstatě biznisové kontakty, ale řekněme na tom lidském rozměru ti standardní přátelé, se kterými jste se scházel a podnikal různé akce a tak dále. Vy, když jste se třeba pokoušel skontaktovat s některými z nich, dali vám oni přímo najevo, že se s vámi nechtějí stýkat, nebo v podstatě vám ani nezvedají telefon, neodepisují na e-maily? Vůbec spíš takhle, že ani neodepisují, nebo že ani se neozvou, že jsem některým psal dopisy, že už telefony jsem třeba ani neměl, nebo tak. Ale zase musím říct, nějakých 5-10 přátel mi zůstalo, ty se mnou komunikovali vždycky a komunikovat budou, že jo. Protože tak já taky věřím svým přátelům, když mi řeknou, že věc takhle není, tak jim to věřím, že prostě je znám. Co vaše děti, jak to snášejí? Už to tak si to snášeli hodně špatně, to samozřejmě pro ně bylo velice těžký, protože byli zvyklí na to, že já jsem hodně byl s nima, zvlášť na tom útěku, to jsem prostě vlastně byl s nima stále. A nějakým způsobem jsem se o ně staral, takže potom tedy měli velký šok, když se o sebe museli postarat sami. Ale zase, tak je to škola života, je to těžká škola života, ale prostě oni se o sebe postarali. No, kromě tedy nejmladší dcery, když mě sebrali, taky bylo 12 let, o to se postarala teda starší dcera. Takže jako z hlediska dětí, já vlastně více mě musím říct, že jsem s nima spokojený, že oni se v životě o sebe dokázali postarat. A jim nikdo žádné problémy nedělá? Že... Tak oni jsou všichni zahraničí. Oni prostě po té, co zjistili, jak to tady funguje a co tady to soudnictví dokáže udělat, tak vlastně řekli, že tady žít nechtějí. To je asi ta nejhorší vizitka České republiky, jaká vůbec může být. Že v podstatě člověk se dobrovolně rozhodne na základě zkušeností přímo z rodiny. Já jsem jim to vlastně všechno ukázal, nechal jsem jim, ať si to sami posoudí, já je k ničemu nenutil, ale prostě takhle to řekli, že to bude, že prostě by nemohli žít v zemi, kde není právo. Tak to dopadá člověk, který byl odsouzený na 11 let, ze kterých ve vězení odseděl 9 roků, včetně tedy vazby 6 let vězení, 3 roky vazby. Člověk, který nikdy předtím trestaný nebyl. Člověk, který přináší jedinečné svědectví o tom, z jakých černých fondů mohou být financované politické strany. V tomto příběhu speciálně tedy ČSSD. Nejenom z peněz H systému, přes tehdejšího Zemanova poradce Miroslava Šloufa podle tvrzení soudce Kamila Kydalky, ale také z investičního fondu Konzus. Tyto několik desítek let staré případy se jako červená nit táhnou až dodnes. Likvidují se svědci těchto financování politických stran a hnutí na politickou objednávku?
Musí soudci tyto politické objednávky splnit stůj co stůj. Pěstují si politické strany a hnutí stáj zpřízněných advokátů, státních zástupců, soudců a policistů, vyšetřovatelů, které mají na výplatní pásce. To jsou otázky, na které musíme hledat odpověď. Musíme si také zodpovědět otázku, do jaké míry jsou soudci neomylní a zda rozhodují pouze sami o sobě díky přebujelé korupci, napojení na politické strany a hnutí a klientelistickým vazbám. To je vše v rámci našeho příběhu. Doktor Jan Mareš byl naším hostem. Já vám děkuji, pane doktore, za váš příběh a věřím, že spoustě lidem to otevře oči a třeba se někdo i osmělí, aby se i o svůj příběh mohl s námi podělit v rámci institutu Aleny Vitáskové, s jehož spoluprací jsme dnešní cyklus občanů poškozených státem natáčeli. Pane doktore, já vám moc děkuji, mějte se hezky a držím vám palce a myslím, že spousta z nás se ke mně přidá. Jo, to já vám také děkuji a přeju vám, abyste se nikdy do takové situace jako já nedostal. Pěkný večer. To doufáme. Každopádně, tento i ostatní pořad si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale zavítejte i na YouTubeový kanál, kde prosím klikněte na pravé horní tlačítko s nápisem odebírat v pravé horní části obrazovky, tedy, abyste se stali odběrateli tohoto kanálu a nezmeškali tak žádný z pořadů, které budeme vysílat. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Přeju vám příjemný večer, ničím nerušený poslech dalších pořadů a těším se s vámi opět příště naslyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.